Přátelé, protože jsem Rock for People přijel dělat jenom rozbor vystoupení kapel a rozhovory, tak jsem se vydal taky do terénu, abych se odchytil několik z vás a zeptal se vás na pár šetečných otázek týkajících se primárně festivalu Rock for People. No a jak to dopadlo? Pojďme se na to podívat. Po kolikátý jste na Rock for People? Poprvé. Letos po druhý. Po druhý, no. Po 18. Ty vole. Já si to s tím říct na hlas, ale po prvý. No, v pohodě. Já jsem tady po druhé, já po třetí. OK. Jezdím každý rok, ale po kolikátý ti asi neřeknu. OK. Tyjo, tak 8-9krát možná, 8. Něco takového. Z toho, co tady letos hraje, máš tady něco vypíchnutého, na co se opravdu třeba těšíš a na co se budeš podívat? Youngblood a Offspring. Avril. Rodiči? Co směješ, ty chuju, vole? No, to, dobrý, v pohodě. Tak Avril Lavigne, Prodigy teda v tom případě. Nejvíce těším na Avril Lavigne a těšila jsem se strašně na to jídlo tady, protože je boží. Já to mám asi hodně podobně, bych tak řekla. Už to proběhlo, právě to byly Bleed From Within. Hanabi a Bring Me The Horizon. OK. Jo, asi stejně. Ale těším se nejvíc na Sum 41, protože znám už v podstatě od základky a protože budou končit, že jo, tak si to chci naposledy užít. Jasně. Ale jinak třeba Bring Me The Horizon jsem naživo ještě neviděl a fakt se na to těším. OK. Samozřejmě mě mrzí teda Kory, že nebude, ale co se dá dělat. Jasně. Co byste si přál do příštích ročníků, aby tady třeba vystoupil? Máš nějaký tajný tip? Tajný tip? No ale tak třeba neviděl jsem naživo nikdy System of a Down, chtěl bych vidět. OK. To není tak nereálný, protože zase hrajou, že jo? No, ale já jsem asi spokojený s tím line-upem letos docela. Village Escape Plan. Red Hoti? Red Hoti, OK. O tom jsem mluvil, že budou Red Hoti, no, možná System of Down. Myslím, že bych asi možná mluvila za dost lidí a byly by to třeba Deftones. Mě by bavilo něco japonského, Baby Metal třeba. OK. Jo, s tím asi jako to se blbě trumfuje. Teď taková trošku, nebo dvě takové menší otázky na tělo. Jedna z nich je, jestli víte, že Rock for People dělá svůj merch. Výborně. A víte o tom, že mají svůj merch žánrově rozřazený? Že dělají speciálně trička pro rockový žánr, metal, punk, pop a podobně? To jsme si čali. Teď už to víte, tak se tam pak běžte podívat. Vím a už jsem se tam byli podívat. A víš o tom, že to mají žánrově rozřazený? Tak že mají speciální merch rock, metal, punk, pop a podobně? To ještě nevím. Mrkni na to. Teď jsi mě docela překvapil, ale viděla jsem letošní merch, vypadá moc pěkně. OK. Zrovna jsme to řešili, no, že se nám líbí, nevěděli jsme, že je žánrově rozdělený, teď už to víme, takže si o tom načtem víc, ale jako líbí se nám. Už jsem něco takového tam zavětřila. A víš o tom, že oni mají svůj merch rozdělený podle žánru? Nevím. Teď už to víš. Výborně. Aha. Jakože rock, rock pop, metal, metalcore, core, jako takhle. Speciálně natisklý metal, jakože, rock. Přesně jakože reggae, ano? Country. Ano. No, všechno prostě, klasika, všechno. Teď už to víš, teď už to víš. Podobná taková otázka na tělo je, jestli se troufneš tipnout klidně střel od boku nějaké číslo. Kolik druhů odpadu se na Rock for People vytřídí? Protože Rock for People je hodně ekologický festival, tak schválně, jestli si tipneš, kolik druhů odpadu se tady vytřídí? Tak já tipnu 7 druhů. 7 druhů? Já bych řekl tak 7. 7? 7 druhů. Já se to vlastně učím. 6. Je to 17. Ty brýle k tomu patří. Já tak tipnu 6. 6? No, 7. Jo, když se podívám tamhle na ty popelnice, tak jsou 4. Respektive 5, tak zkusím, že 5, že máte ještě jeden schovaný. Ekokom by řekl, že 10. 11. 11. Je to víc. Je to víc? Je to 17. 17. Takhle hezký ekologický Rock for People. Špatně jsem to zapomněl. Víš, kolikátý bude příští ročník Rock for People? 30. Přijedeš? Doufám, že jo. Přiznám si, že nevím, protože to úplně tolik nesleduju, ale za mě poslední dva ročníky, co jsem tady byla, tak jako super. Příští ročník bude 30. Wow. Budou určitě velký oslavy, zatím nic nevíme, co se chystá. Přijedeš? Podle toho, co tady bude. Okay. Já tuším, že to je od 95., takže by to byl 30. ročník. Je to přesně 30. ročník, přijedeš se podívat? Jo, určitě, já jsem tady dneska poprvé a už ten první den je fakt bomba. Jako. 30. výročí.
Chystáte se? Souhlas. Přijedete? Nevím. No tak ty vole, velký oslavy. Jsme tady poprvé, ještě nevíme, jaké to bude. 15. OK. Ty jo, to asi víc, já si pamatuju ještě v Českém Brodě, takže nějak 25, možná 30. Je to 30. 30. Je to 30. Přijedete? Velká oslava. Třeba 20. Ty netušíš. Netuším. Víc podle mě. Bude to 30. Přijedete? Na velký oslavy? Určitě. Výborně. Tak se uvidíme příští rok. Tak to vidíte, přátelé, takhle dopadla anketa na letošním Rock for People 29. ročníku a teda znovu připomínám, že příští rok proběhne 30. ročník. Rád vás tedy uvidím, samozřejmě nezapomeňte si to poznamenat do diářů, Rock for People určitě přijdou už brzo s termínem právě 30. ročníku a třeba už nám oznámí i první velký jména. No a vy mi zatím můžete do komentářů tady pod tím videem napsat, co byste tady na Rock for People rádi viděli, nejenom třeba na tom 30. ročníku, ale i do budoucna. A zkuste se trošku odvázat, nemusí to být furt jenom Red Hot Chili Peppers, System of a Down nebo podobný kapely. Zkuste tam hodit něco, co jsme tady ještě nikdy v Čechách neviděli. Každopádně, díky, že jste měli nervy na to přijít mi do té ankety, pokud na to zrovna koukáte. No a já se s vámi uvidím zase někdy příště. Do té doby, čus!